Dobrý den, ahoj, všichni vás zdravím a ráda bych vás touhletou cestou pozvala na naše letní a podzimní semináře, které budou zaměřeny na nové mikromelíry, nové techniky baleáží a taktéž nové odstíny a úplně renovační odstíny toneru, se kterými budeme po celou dobu pracovat. Jestli máte zájem, sledujte nás na všech sociálních sítích a my se na vás budeme moc těšit.